Je to osud. Podřídíme se. Nemáme na výběr. Lékem na neklidnou duši a dost má být láska. Najděte mu dívku a ožeňte ho. Není cesty zpět. Když řekne svatba, tak svatba. Nechci se vdávat. Nikdo mě nemůže nutit. Je těžší se osudu vzepřít? Budou tančit, jak já písknu. Nebo ho přijmout? Zbav se předsudků. Dej ženě, kterou si vezmeš šanci. Láska z donucení. Premiéra od 30. října na Nova Lady.